country děti z Hornina vás vítá na dnešním koncertu, který jsme vám přijeli zahrát, který bude celý věnovaný country hudbě. Takže kromě písniček, které vám tady zahrajeme, budeme si o tomhle hudebním stylu i vyprávět. Představíme vám hudební nástroje, které se v country hudbě používají a předvedeme vám, jakým způsobem se na ty nástroje hraje. Taky vám dáme nějaké úkoly, které budete plnit v průběhu koncertu. Já doufám, že se přidáte. No a určitě zpíváte rádi, takže si s náma zaspíváte. Máme tady ve škole Zuzku, nějakou Zuzanku. Chodí k vám do školy Zuzana? Nechodí? Ne. Já jsem se ptal z toho důvodu, my jsme vám na úvod zahráli skladbu, ve které se nespívalo. Nebyla to písnička, takové skladby se říká instrumentální skladba. No a ta skladba, kterou jsme zahráli, se jmenuje právě Zuzana. Je to jedna z nejznámějších skladeb, která se hrává na country bále. Tančí se na ně taky stejnojmenný tanec. Teď vám zahrajeme a zaspíváme první písničku. Ta písnička je taková nepsaná countryová hymna. Ona sice vznikla jako countryovka, ale my můžeme slyšet nejenom na country bálek a na koncertech country zpěváků a zpěvaček, ale třeba i na diskotéce nebo na rockovém koncertě. Zdomácněla prostě na všech, dá se říct, hudebních polích. No a ta písnička se jmenuje Country Road, Take Me Home. Já myslím, že mnozí z vás se anglicky učíte, když tady máte asi blíž v němčině. Kdo se učí anglicky? No, všichni. Takže první sloka té písničky bude v angličtině. Jak jsem říkal, jmenuje se Country Road, Take Me Home. No a protože jsme v České republice a Česká republika je na druhém místě na světě, kde se nejvíc country hudba poslouchá a hraje, tak ty české country kapely mají v svém repertoáru tuhletu písničku pod názvem Pojď mě dál, cesto mám. První sloka refrén bude anglicky a zbytek budeme zpívat česky, takže pokud znáte tu písničku, můžete si s náma klidně zaspívat. Country Road, Take Me Home, Pojď mě dál, cesto mám.
Tak. A než si zaspíváme další skladbu, tak já vám představím nástroj, který určitě všichni znáte. Hraje z vás tady někdo na housle? Nemáme tady žádného houslistu ani houslistku. My už jezdíme po České republice zhruba asi 13 let. Po výchovných koncertech po celé republice. A já se vždycky ptám, jestli někdo náhodou na housle nehraje. A je vás čím dál tím míň. Protože housle jsou nástroj, který je sice jeden z nejmenších, malých, je jeden z nejlehčích na nošení. Já vždycky říkám, že na tom kufru se krásně sáníkuje, ale to je tak jediná výhoda těch houslí, co se týká té muziky. Ale jinak se housle považovány za nejtěžší hudební nástroj, na který se můžete naučit hrát. Proč tomu tak je? Ty housle mají čtyři struny. E, A, D, G. Pod těmi čtyřmi strunami je černá deska, které se říká hmatník. A na tom hmatníku ten houslista nebo ta houslistka musí najít ty správné tóny ve správný čas. To znamená, že vy se učíte pokládat ty prsty na to. Tak nějak to začíná. První ve druhé třídě maximálně, protože na housle by se mělo začínat někdy kolem toho 6. 7. roku věku. Nejenom, že ty housle jsou těžké nahání, ale hlavně držíte v ruce tady ten klacek, jak jsem říkal. Smyčec. Řekněte si nahlas všichni slovo smyčec. Abyste neříkali, že to je šmítec nebo štětec. Smyčec proto, protože se s ním takhle smíká. Takhle se s ním smíchá po těch čtyřech kovových strunách. Oni nebyli vždycky kovové, používali se střevové struny ještě někdy na začátku 20. století. Byla střívka z jehna, která se sušila na slunci, natahovala a používala se právě na strunné nástroje, to byla housle, housle nebo viola, violončelo nebo kontrabas. K tomu smyčci, to bílé, co je na tom smyčci, víte, co to je? Kahouně si blízko, ale jsou to žíně z koňského ocasu, které se stříhají a samozřejmě se čistí perou a potom se ještě potírají kalafnou, což je takový medově průhledný kamínek, který se vyrábí ze smůly jehličnatých stromů. Ta smůla, vlastně když se uvaří, nalije se do krabičky, tak vytvoří takový medový kamínek tvrdý, který když se rozetře po těch drsných žíních, protože ty žíně sice vypadají jako vlasy, ale jsou mnohem silnější a drsnější, tak ta kalafuna se přemíní na takový bílý prášek, který vlastně ještě zdrsní ty žíně, no a potom ten drsný svazek těch žíní rozezní ty kovové struny. Proč to tak skřípe? Protože když se na ty housle budete učit, tak nebudete mít cit v té pravé ruce, abyste věděli, kdy přitlačit. A když zase ubrat, tak se dělá vlastně dynamika na tom nástroji. Dynamika je to, když se hraje slabě, nebo když se hraje silně. Housle pocházejí z Itálie, jsou staré asi 500 let. No a kdo pak z vás si pamatuje, kdy byla objevená Amerika? Zapleskejte náčelníkovi tady první řadě, výborně. Bylo to v roce 1492, kdy Kolumbus dorazil na východní pobřeží vlastně Severní Ameriky a od té doby, vlastně ne hned v tom, na konci toho 15. století, ale později se lidé začali stěhovat a osídlovat Ameriku, brali si sebou nejen pracovní nástroje, zbraně a ale taky hlavně hudební nástroje. No a z Irska, ze Skotska dělníci si sebou vozili housle, takže tak se dostali do té Ameriky první základy country hudby. Takže housle jsou považovány za základní hudební nástroj pro country hudbu. My vám zahrneme naši písničku, ve které budete mít první dva úkoly. Dejte ruce na hlavu takhle všichni. No nestýďte se, všichni zamávajte nádhle.
teď si řekne ruce na stehna a budete tleskat po stehna, zkuste. To už stačí. A teď dávajte pozor. Ta písnička má tři části. Předehru, sloku, refrén. Když budeme jenom hrát, nebudeme zpívat, tak budete tleskat do stehna. Když bude zpívat důvod sám, tak nebudete dělat nic. A když budeme zpívat oba dva, tak budete mávat. Jo? Víme? Takže když zpívá oba dva, máváte. Když ne, zpívá ani jeden z nás a jenom hrajeme na hudební nástroje, tak budete nás doprovázet tleskáním do rytmu. Ta písnička se mne za chvíli už budu udávat vznikat taky v Americe, jako celá country hudba, ale k tomu se dostaneme do té písnice. Tak ti houslaři vymysleli jednu fintu,
že z těch 4 strun udělali 8. Vidíte, že mám tady 8 kolíků, to znamená, je tady 8 strun. Vždycky jsou vedle sebe natažený dvě. Dvě E, dvě A, dvě D, dvě struny G. Aby ta mandolina... byla slyšet nejenom akusticky, ale samozřejmě i elektricky, a to si vysvětlíme později. Na mandolinu se hraje stejně jako na kytaru prsátkem. Používá se v lidových hudbách, v Itálii, na Balkán, používá se v country hudbě, používá se v hudbě trampské. My jsme hráli minulý týden ve Valdorfu a já jsem se ptal, jestli pak někdo ví, co to je, kdo to jsou trampové, hudba trampská. Vy víte, kdo to byli, nebo kdo to jsou trampové? Prosím? Lupiči, ne. To jsou takový turisti, chodí po přírodě, trampové, trampují, vždycky se třeba někde jakoby ubytují, to znamená, že spávají třeba pod čirákem, spávají jenom bez pacáku, ne, pod hlínou, ne, tam se spí úplně ne. Ale jsou to lidé, kteří mají rádi přírodu a vždycky se snaží za sebou uklidit. Večer se dávají do táboráku, hrají si písničky o lásce, o přírodě, o přátelství a doprovázejí se právě na tyhle akustické nástroje, jako je mandolina, kytara, housle, koukací harmonika. Je to taková obdoba těch country písniček. No a já jsem se v tom Waldorfu tak jako vás ptal, jestli pak někdo ví, kdo to jsou trampové, a jeden takový mladík se zvolkmenem na uši mi říká, to já vím docela přesně, trampové to jsou lidé, kteří dělají v lese bordel. Takže není to pravda, je to právě naopak, to jsou lidé, kteří mají velice kladný vztah v přírodě. A jak jsem říkal, rozšířují nebo šíří ty country písničky a folkové písničky mezi sebou. Takže pamatujte si mandolína, další hudební nástroj akustický, který se používá v country hudbě, v hudbě trampské, ale taky i v hudbě lidové. No a my vám zahrneme další písničku. Vy nás budete zase doprovázet v té písničce, ale tentokrát vám budeme říkat, kdy máte mávat a kdy máte tleskat do stehna, takže se nemusíte soustředit. Zamávejte na všichni. Zatleskáme do stehna. Pod dlaně. Nad hlavou. Za zády. Kroužíme rameny. Ramena. Zvedneme pravou ruku, nebo pravou, obě, pravou, roztáhněte prsty a představte si, že to vaše dlaň je lísteček na stromě, ukažte, jak se třepotá. Teď máme jaké roční období, co dělá lístek, padá ze stromu, ale foukne vítr, letí zase nahoru. Přidáme i druhou ruku, padající listí si zahrajeme tady. Louskat prsty, dovedete, mrkat očima, mlaskat jazykem. A mexickou vlnu, dobrete. Zvedáme ruce. Kluci, možná děvčata, dívali jste se na fotbal včera. Na někteří určitě, jo. Viděli jste ty zaplněné stadiony, 80 000 diváků, a když tam se vedají ty ruce. Tak takové show si uděláme u této písničky taky. My tu písničku vydujeme vašim báječným paní učitelkám. Na pány učitele se dostane řada. Proto jste následující. A až vám řeknu listí, tak už víte, co máte dělat. Ramena, ta písnička se jmenuje Báječná ženská. Báječnou ženskou
hudbě jsou housle. Country vznikla v Americe a Amerika je největší velmocí. Kdo z vás poslouchá country písničky? Zvedněte ruku. Jenom jednu. Kdo z vás poslouchá techno? Disco? Hip-hop? Dechovku? Kdo poslouchá rockovou muziku? Rock? Tak, Kátrý Lukov, představte si, že patří na světě na druhé místo České republice. Česká republika patří na druhé místo na světě, kde se nejvíce tenhle styl hraje. No a do Kátrý Lukov patří housle, patří mandolina, ale patří taky tenhle nástroj, který se jmenuje. Kytara. Kdo z vás má kytaru? Máme tady kytaristy. A kdo z vás mi řekne, z jaké země pochází housle? Z Itálie. A odkud pochází kytara? Ze Španělska. Proto se kytara říká španělská kytara nebo taky španělka. Ale kytara, která se používá v country, kde se o té španělské liší. Ta countryová kytara se říká jumbo. A je to z toho důvodu, ona má tahle kytara dlouhý krk a úzký. Když to ta klasická španělská kytara, ten krk má širší. A hlavně na tu klasickou španělskou kytaru se dávají struny jiné, než na tu kongresovou a kandidovou. A hlavně v kandidově se hraje drsálky, když to klasická španělská kytara, vlastně třeba Lenka Filipová, že Lubový Bravec, to jsou kytaristi, kteří vlastně vybrkávají prsty. Když to kandidově kytara se hraje drsálky a brká si, že zahrajete první nohu na basovou strunu, pak na ty ostatní, pak zase basová struna, zase ostatní. A aby ta kytara byla dobře slyšet, tak téhle části, které se říká kobylka, tak tam je schovaný takový větší kvíšek, který snímá zvuk těch šesti strun, pak se ten zvuk šíří tohle šňůroukám. A to je velké vedy, které se říká zesilováč, tam se ten zvuk. Tak pro páni učitele, dejte ruce na hlavu, pořádně se protáhněte. No a nechte ty ruce nahoře, nechte nahoře. A představte si, že ty ruce jsou větve stromu a začne koukat vítr a ruce se kýmá ze strany na stranu. Dejte ruce dolů. A my vám zahrajeme písničku, kterou věnujeme pro pány učitele. A ta písnička je z filmu Vrchní prchní. Vy určitě budete znát. Když budeme zpívat oba dva, tak budete dělat větve ve větru. A písnička se jmenuje Severní vítr. My jsme vám to teď ukazovali samé.
My jsme vám teď ukazovali samé akustické nástroje, to byly housle, mandolina, akustická kytara. A tenhle ten hudební nástroj je elektrický. Elektrický proto, protože mám tady takové černé krabičky, kterým se říká snímače. A když na ty struny zabrnkám tím trsátkem, tak ten nástroj nebudete skoro vůbec slyšet. Musím si ten nástroj zesílit. Pojdu se mej a pozdravím.
nástrojů, než se naučíme písničku, která vznikla v Americe pod názvem Rolom Bali Prolom. Jestli jste si všimli na úvod, hned v té první písnice vydělal si s Tomásem na krku takový držák a v tom se měl umístěný hudební nástroj. Jak se ten nástroj jmenuje? Foukací harmonika, samozřejmě, když se podíváte na jakoukoliv kovbojku, na jakýkoliv film o kovbojích a indiánech, tak většinou tam ta foukací harmonika zazní. Těch druhů harmonik je několik, těch velkých, vícetonových, 24 až po 64-tónové harmoniky, to jsou obrovská monstra, na které potřeba se naučit zvlášť, ale většinou se používají v country groupě tyhle ty malé takzvané blues harmoniky, kterých se ty tóny přepoukávají, pouká se to vnitř ven, že konec konců teď někdo to ukáže. No a určitě víte, že se používají taky harmoniky tahací, jak se jim říká, akordeon. No a ta country hudba, která vznikla v Americe v tom minulém století, mezi základní nástroje patří housle, kytara, kontrabas, banjo, mandolina, tak se používají harmoniky. Jestli pak poznáte, co pak je tohleto za znělku. Takže harmoniku poznáte, hraje se, jak říkal Lubo, že přepoukáváte některé ty tóny. Nejlépe se na harmoniku hraje, když držíte v rukou, v tom držáku. Ale zase, když hrajete na kytaru, použijete ten držák na krk, tak můžete hrát na dva nástroje zároveň. Ale jestli pak poznáte, co je tohle za nástroj? To je hudební nástroj. Není to ani otvírák na pivo. Ani otvírák na konzervy. Drumle. A už jsou tady první náznaky toho, že kluci to znají. Je to vlastně takový kovový rám. Uprostřed toho rámu je kružínka. Ten rám držíte v jedné ruce a na tu kružínku brnkáte a slyšíte, že nic neslyšíte, že kluci by poradili. Aby ten nástroj byl slyšet, tak vy si musíte vložit do pusy, ta pružinka vám pítá mezi zuby a teprve v puse vzniká zvuk toho nástroje. Poslouchejte, jak zní teď. Ten nástroj v 17. a 18. století rozšířili po České republice, nebo po Čechách, na Česká republika, ale po Čechách, vojáci, kteří přeříkali Landsknechti, oni se nechávali najímat do armád. No a byli to chudí vojáci, kteří chodili od města k městu a hráli si na tenhle ten hudební nástroj, kterým se říká grumle, říká se mu taky brumle, tarum nebo židovská harfa. Ten nástroj se samozřejmě z té Evropy dostal i do Ameriky. Používá se v country hudbě, ale používá se i tady u nás v Čechách, hlavně na Moravě, tedy v lidové hudbě, na Horňácku. A ty grumle jsou dokonce i laděné, takže jsou naladěné podle akordu, ve kterém ty písničky hrajete. My vám zahráme starou kovbojskou skladbu, která se jmenuje Old Joe Clark, je to takzvaná stará Old Mountain Music, která pochází právě z Tennessee, z Ameriky. A budeme hrát právě na grumle a na housle, kterým se v Americe říká fiddle. Třeba další nástroje, jako foukací harmonika, ale taky třeba i bicí nástroje. Pokud se podíváte na naše webové stránky www.country.cz, tak zjistíte, že my jsme k vám přijeli na tenhle koncert ve dvou, i když se jmenujeme Country. Proč asi Country, když jsme jenom dva?
to se nám vždycky ptají paní učitelky, jak je to možné, že jste trivalisté jenom dva. Na webových stránkách vidíte, že nás je třeba pět, pokud nemáme pozvaného našeho hosta z Ameriky, z Floridy, který s námi jezdí velké koncerty, tak je nás pět. Kytara, banjo, housle, basa, bicí. Výchovné koncerty jezdíme my dva a s námi jezdí náš kamarád, kterému říkáme Mirek Duší, to je tady ten malý počítač, který s námi hraje kontrabas a bicí nástroje. No a my vám teďka zahrajeme písničku, naučíme vás refrén. Ta písnička pochází z Ameriky, český text, který napsal Honza Vyčítal, jmenuje se v originále Rovnou Mali Rovnou a mnozí z vás ji určitě znáte pod názvem Rovnou, jo tady Rovnou. A pokud ji neznáte, opakujte po mně Rovnou, jo tady Rovnou. Opakujte po mně. A ukazujte stejně jako já Rovnou, jo tady Rovnou. Rovnou, jo, tady, rovnou. Prostě tě pic. A nehledej mě víc. To ti říkám rovnou. Tohle to se tam bude opakovat asi čtyřikrát tenhle refrén. Silnice vidí, si uvědomí, jak se tvoří dráž.